Čaute lidi, vítejte na kanále Animal Show. Dneska si představíme nejchovanějšího hada v Česku. Úžovku červenou, pojďme na to. Úžovky červené patří pro svou nenáročnost těm nejčastěji chovaným hadům v Česku. V přírodě se vyskytují v borových lesích a suchých polních oblastech Severní Ameriky. Mláďata měří povlhnutí něco přes 30 cm a dospělci dorůstají do délky okolo 130 až 150 cm. A nejdelší zaznamenaný exemplář měřil neuvěřitelných 186 cm. Jak již název napovídá, mají většinou červené zbarvení, ale také existuje nespočet barevných mutací. Některé mohou být celé bílé, černé nebo i třeba růžové. A také jejich břicho má zajímavou barvu, které je bílé s černými skvrnami. Tyto úžovky jsou škrtiči, takže svou kořist zakousnou, omotají tělem a udusí. Ideální potravou je dostatečně velká myš, kterou jim dáváme zhruba co 10 dní a mláďata krmíme malými myšími holátky. Pro jednoho jedince postačí terárko o rozměrech 70 x 40 x 40 cm a pro více jedinců by mělo stačit do 1 metru. Jako u většiny zvířat by v terárku neměla chybět miska s vodou, aby se mohli napít, ale i trochu schladit. Také není na škodu, aby v terárku měli nějaké větve na šplhání, nebo je také pěkné 3D pozadí. Teplotu v terárku bychom měli udržovat kolem 25 stupních s nočním poklesem na zhruba 20 stupňů. Výhodou u hadu je to, že nepotřebují u bebe žárovku jako někteří ještěři, takže stačí jen žárovka pro zdroj světla a tepla. Jak jsem již na začátku řekl, jsou to na chov nenároční hadi, takže jsou vhodní jak pro začátečníky, tak i pro pokročilé, ale všeobecně hadi nejsou na chov až zas tak nároční, jako třeba některé druhy ještěrů. Ale i tak doporučuji si ze začátku pořídit něco méně náročného, jako jsou právě třeba tyto úžovky. Já jsem Miky. Já jsem Tade, tohle jsou úžovky červené. Pokud se vám video líbilo a něco jste se dozvěděli, zanechte like. A pro více našich videí nezapomeňte dát odběr. My se s vámi loučíme a čau.